Dobrý den a vítejte v tutoriálu pro střihový program Movie Edit Pro 2016. V této části se seznámíme se střihovým programem a podíváme se, jak importovat soubory do tohoto programu. Po spuštění programu se otevře nabídka, kde můžeme otevřít již existující projekt nebo můžeme založit nový projekt. Pojďme si založit nový projekt, který si pojmenujeme třeba Pokus. A pokud máme slabší počítač nebo velké soubory, je dobré zapnout tuto ikonku Automatically Create Proxy Files, která vytvoří náhledové videa k souborům, se kterými program bude pracovat. Zde pak můžeme upravit nastavení projektu. Ponecháme tady PAL HDTV 1080 16:9 jako nejběžnější formát, do kterého se dneska točí. Dáme OK a objeví se nám tři základní okna, se kterými se v programu pracuje. Zde je náhledové okno, ve kterém se přehrávají jednotlivá videa, a to ze složky či z časové osy. Zde je potom projektové okno, ve kterém máme záložky Import, Fades, to jsou prolínačky, Title, titulky a Effects, různé efekty. My zatím necháme složku Import, ve které si můžeme najít soubory, se kterými chceme pracovat. Pod těmito dvěmi okny nalezneme časovou osu, ve které se provádí samotný střih. Časová osa má zde tři záložky. Zde mod storyboardu, zde pak projektové okno a samotná časová osa. Storyboardového náhledu můžeme využít, pokud chceme vložit různé videa a uvidíme jejich náhledy. A uvidíme, jak budou za sebou. V projektovém okně je to podobné. A to se nám všechno automaticky vloží na časovou osu. Ještě než se pustíme do nějaké úpravy střihu, pojďme si nastavit program tak, aby se s ním lépe pracovalo. V záložce File najdeme si na Settings a Program. Zde ve složce Playback zaškrtneme toto tlačítko, které nám udává to, že při přehrávání a po zmáčknutí mezerníku zůstane kurzor tam, kde byl zmáčknut mezerník, což je lepší pro práci s videem. Pokud tuto funkci zrušíme, kurzor se nám bude neustále vracet na začátek videa. V další složce můžeme změnit, kam se bude ukládat projekt a pomocné data. V záložce video audio je dobré mít zaškrtnuté GPU Acceleration for Standard Transition. Toto nastavení pomáhá při práci s přechody a urychluje je díky renderu přes grafickou kartu. Ve složce Import-Export je opět dobré nastavit hardwareovou akceleraci pro přehrávání a export videí pomocí grafické karty. Tak to bychom měli. Nyní se naučíme pracovat se soubory ve střihovém programu. Když si v složce Import najdeme data, se kterými chceme pracovat, můžeme je najít třeba v Computer a najít si složku, ve které data mám uložené. Já si to tady jenom přepnu na větší ikony. Po otevření složky, ve které máme data, najdeme myší na zmenšení videa a pod videem se nám objeví tři základní ikonky. První slouží k přehrání videa, druhá potom rovnou označí konec videa, třetí ikonkou přesuneme video na časovou osu. Video můžeme na časovou osu přenést i přetažením z projektového okna, anebo přetažením z náhledového okna. Anebo můžeme video vložit přímo ze složky. Tady vidíte, že mám různé délky videí. Je to také dáno tím, že video, když přetáhnu čistě z projektového okna, tak se přetáhne v celé délce. Ale pokud mám zde nastavený výběr, což je tato modrá čára, importuje se mě do videa už jenom tento výběr. Způsob, který doporučuji pro práci s výběrem videa, je ten, že si najdete část videa, kterou chcete vložit. A
určíte si začátek a konec videa. To se udělá tak, že si najedete na to místo, které chcete označit jako začátek, a zaškrtnete tento chlíveček, případně použijete klávesovou zkratku I, která znamená in. Najedete si na konec záběru, kde chcete, aby video skončilo, zmáčknete tento chlíveček nebo klávesovou zkratku O jako out. A nyní už máte jenom výběr z celého videa, které vložíte na časovou osu přesunutím. Tento výběr můžete udělat buď myší, anebo tím, že přehrajete video mezerníkem. Mezerníkem opět můžete stopnout video, anebo využít klávesový zkratek JKL, kdy J slouží k přehrávání dozadu, K je potom stop a L je přehrávání dopředu. Pokud J nebo L zmáčknete víckrát za sebou, rychlost přehrávání se změní. Pro ještě přesnější výběr videa je dobré využívat kurzorových šipek, které přehrávají video záběr po záběru. Out. In. A nebo je možné pro tento přesný výběr použít i toto kolečko, které opět přehrává video záběr po záběru. A slouží tak daleko přesnější práci. Pokud zde toto kolečko na posouvání nemáte, je nutné ho otevřít přes tuto nabídku a zde zaškrtnout Visible Jog Shuttle. Teď nám zmizelo, teď se nám objevilo. Takže si to pojďme vyzkoušet znovu. Rozklikneme si dvojklikem záběr, se kterým chceme pracovat. Můžeme si ho buď přehrát, nebo rovnou najít část, kterou chceme použít. Zde si potom označíme začátek klipu, konec klipu a přetažením jej vložíme na časovou osu. A takhle postupujeme i u dalších záběrů, které chceme vložit do videa. Pět in. Out. A vložit za sebe. A teď si můžeme záznam přehrát. A toto je základ práce se střihem v programu Movie Edit Pro 2016.